Při prvním posazu já jsem tomu propadl. Prostě jsem z toho byl úplně hotový. Jezdil jsem každý den, ve dne, v noci. Člověk si koupí tady za 500 000 prostě motorku a tím to vlastně všechno začne. Každý se ptá, proč to děláš, když se můžeš zabít, měl bys být s dětma a s rodinou a dělat tyhle ty věci. Ta motorka je hezká, tahle. A ještě tady je to zahovinkovaný. Já jsem se teda podívala na záběr z jeho onboardu a konstatovala jsem, že to opravdu bude cvok. Kolikrát jsem mu řekla, Kamil, už bys toho měl fakt nechat. Tak já furt jen čekám, kdy se to unaví, to štěstí. Mít úspěchy, ale pak může přijít jeden krátký okamžik a seš vyřízený. Tam se jezdí přes 300. V áleji, a kde ta álej, když máš 300, tak to už není álej 6 metrů, ale ty vidíš takovou. Padaj ti rusami, sračko, vole! Nejde to dělat napůl, jinak hazardujete s tím životem. Pojď ale! A jdeme bomby! Zvedáky, háky! Poslední kamile, bomby! But keep in mind, guys, nobody's won this race today, ever in the history of this race. Nesmyslný závod. Prostě tam hazardujou ze života. První, co mě řek, letí a necítím nohy. Čím blíž seš smrti, tím víc cítíš ten život.